děti, je tady třetí neděle postní. Texty dnešní liturgie jsou opravdu nádherné. První čtení nám představuje desater. To je vlastně takový návod pro život. Bůh ho dal izraelskému národu a tím nám všem nahoře Sinaj, když je dovedl do zaslíbené země. Když se lidé chovají a jednají podle desatera, tak mají hezké vztahy se svými blízkými, s lidmi okolo sebe a také s Bohem. Proto je desatero velmi důležité, takže si ho dobře přečtěte. A o čem je dnešní evangelium? Evangelista Jan nám představuje Ježíše jako velmi rozlobeného. A takového my ho většinou neznáme. Ježíš je známý jako milosrdného, jako toho, který odpouštěl hříchy, uzdravoval nemocné. Každý, kdo se s ním setkal, byl od Ježíše milován, přijímán, stejně jako my. Ale tentokrát má Ježíš v ruce důtky a z jeruzalemského chrámu vyhání všechny směnárníky, protože z jeho chrámu, z chrámu jeho otce, udělali tržnici. Co se vlastně stalo? Byly Velikonoce a v Jeruzalémě byl chrám jediný v té zemi, to ostatní byly synagogy a lidé šli slavit Velikonoce do Jeruzaléma. Těch poutníků bylo veliké množství a protože v tom chrámu potřebovali obětovat za svoje hříchy nějaké obětní zvíře, tak ho tam potřebovali koupit a také zaplatit chrámovou daň. Ale ta se musela zaplatit chrámovými penězi, které se blízko toho jeruzalémského chrámu razily. A ty museli vlastně získat tím, že vyměnili svoje peníze za chrámové peníze. A protože přicházeli z různých koutů, z diaspor, tak ty jejich peníze měly na sobě podobizny těch božstev, pohanských božstev. A proto se s nima nedala platit chrámová daň. A tak ty peníze potřebovali vyměnit. A k tomu sloužili směnárníci, lidé, kteří ty peníze vyměňovali. A za každou takovou výměnu měli zisk. Takže je to vlastně taková banka. Z jeruzalemského chrámu se stalo tržiště, banka, kde se vyměňovaly peníze, byl tam hluk, nepořádek, začali se tam dohadovat o ceně a podobně. A Ježíšovi se to nelíbilo, protože dům boží je přece dům určený pro něco jiného. Pro naslouchání Bohu. Proto, aby se tam lidé stišili, aby chválili Boha. Ale tady to vypadalo úplně jinak. A proto vzal důtky a všechny vyhnal. Lidem se to nelíbilo, protože jim zničil jejich živnost. A říkali, jakým právem to dělá. On to dělal přece právem Syna Božího, protože ten jeruzalemský chrám byl postaven pro Boha. A Bůh je jeho otec. A děti, jak my vnímáme ty naše chrámy, ty naše kostely? V této době bývají dost prázdné. Nejsou v nich turisté, kteří ten chrám také často vnímají, ne jako dům boží, ale jako třeba historickou a kulturní památku. A proto také se tam tak chovají. Přijdou se podívat, obdivují naše předky, kteří takový chrám postavili. Ale nevnímají ten kostel jako dům modlitby, dům stišení, dům pro liturgii. Ale děti, my přece víme, co je kostel, co je chrám boží. My víme, že se tam setkáváme s živým Bohem, s Bohem ve svatostánku a také v Božím slově a ve společenství lidí, kteří Boha chválí. Proto bych vám doporučil, abyste si tento třetí postní týden došli do kostela a také se tam na chviličku posadili, stěšili se a poslouchali, co vám Bůh do vašeho srdce říká. Uvidíte, že z toho budete mít velikou radost. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase příště. Ahoj!